Dobrý den, zdraví vás Avatar Klexon a vítám vás u 51. dílu z Ultimate Quest Packu Refresh. Tak, já jsem chtěl v tomhle díle upgradenout, přesunout reaktor, big reaktor, nicméně nevím, jestli to stihnu, takže vy už to asi víte podle názvu, ale zjistil jsem, že na to potřebuji ještě pár věcí. Já jsem to měl v hlavě, že to chci nějak udělat, přemýšlel jsem, že bych jako chladivo použil roztavený enderperly, kterých mám hodně, nicméně v simulátoru jsem pak zjistil, že když použiju rovnou gelit kryoteum, což je nejlepší chladivo pro big reaktor, tak je to mnohem efektivnější, zhruba za stejnou spotřebu jeloria, to vygeneruje více jak 1000 RF za sekundu, nebo za tik, o více jak 1000 RF za tik, za stejnou spotřebu paliva. Takže bych zkusil udělat rovnou to gelit kryoteum, nicméně na něj je potřeba trošku složitější pracovní postup, takže se na to podíváme. Já, abych to tolik nezdržoval, já se budu se stejně stříhat, tak si tady nechávám rozpouštět do zásoby nějaký redstone, tady mám čestku, kde mám redstone, přes hopper to cpu do magma crucible, který to rozpouští, vypl jsem mu vstup do boku, takže to nejde sem do toho fluid transposeru, ale to sem nahoru do tady toho barelu, do tohohle sudu. Jinak ještě byl jsem na návštěvě u Milánka, ten mě tam ukázal takovouhle pěknou věcičku. Už jsem to kdysi viděl, je to z Portal Gunny, koukám, že už to má prd život. Je to strašně levý na výrobu, kraftí se to v podstatě úplně jednoduše železo, redstone, dva obsidiány. Pravděpodobně to půl srdíčko to má pořád. Neřád a je to taková zajímavá věcička, už podle názvu asi víte, Sentry Turret, je to prostě hlídací taková střílna, kterou někam postavíte a ona střílí po všem, co detekuje, ať to jsou potvory, ať to jsou hráči, ať to jsou nějaká zvířata, prostě to jakoby odstřeluje. Tady máme chobotnice, uvidíme, jestli to bude umět střelit i do vody, takže když takhle položíme, tak do vody to střelit umět nebude. Už to střílelo, akorát to, tak tady máme nějaký potvory, tak já to dám takhle mezi potvory. A on to takhle prostě odpaluje, zadarmo to jede. Co ten zombík, toho to nevidí? A co ten skeleton, ten zase nevidí mě, nebo co? Ten je nějaký bugnutej. Jo, anebo on je, jo, takhle, on vidí ty věže, on mi střílí do věžiček, aha. Koukám, že ty věžičky nejdou zabít. Nejdou, on je akorát vystřelí, že jako schodí ze země, takže to samý, asi možná Creeper by je zničil, nevím. Nicméně Milan to tam používá na hubení netopíru, který se mu tam spavnují doma, takže docela zajímavá věc tady. Si to můžeme ukázat, jestli to bude fungovat i na tom prasátku. Prasátko utíká. No tak nevím, ale teoreticky by to mělo, když to funguje i na netopíry. Jo, už to někam střílelo. Takže zajímavá věc, já si to umístím, když už mám ty dvě ukraftěný, tak si to umístím tadyhle pod ten vchod, kde teoreticky mi může nějaká potvůrka zabloudit. Jde to dát i nějak na stěnu? Nejde, ono to spadne ze stěny, respektive jde, ale ono se to uvolní. Tak tady je, tak bude třeba tady a pak třeba tady. A hlídejte mi tady vchod do podzemí, vchod do podsvětí. Tak a já se vrhnu na tu přípravu na gelit kryoteum. Tak, když se na to podíváme na recept, na gelit, jak se to píše, gelid, kryoteum, tak je to tady ta kapalina a na 100 milibakytů tady ty kapaliny je potřeba jeden tady ten prášek. Já jsem počítal na ten reaktor, jak ho chci postavit, že budu potřebovat 200 bakytů toho kryotea, to znamená 2000 tady těch prášků, jestli se nemýlím, to znamená docela hodně. V první řadě sněhové kuličky nemám, redstone mám, bliss powder. Bliss powder zde získat buď to tady z těch blizzrodů, které padají z blizzů, které jsou z Thermal Foundation, jsou to potvory podobný blazům, co jsou v nedru, akorát, že jsou tady ty zase ve sněžných biomech.
mohl bych se ho chytit, hodit někam do modprapky, aby se mi spawnoval a z něj bych získával tady ten drop, který když se překraftí nebo rozdrtí, tak se z něj získá Blizz Powder i ty sněhové kuličky. Nicméně nechce se mi, tak je tady alternativa, že když ve Fluent Transposeru napustíte sněhovou kuličku právě tím rozstaveným redstonem, tak získáte ten Blizz Powder taky. To znamená, že já potřebuji 1000 sněhových kuliček. Sněhové kuličky se dají získat několika způsoby. Nejjednodušší asi světlopatujit někam do sněžního biomu a kopat, nicméně já bych si to udělal prostě přes přístroj, který tady v Nejku není zobrazen, ale vím, že to umí. Tak je to z Thermal Foundation, nebo Thermal, jak se to jmenuje, Expansion, Thermal Expansion, jo. A měl by to být přístroj, co se jmenuje úplně nějak jinak. Tohleto. Glacial Precipitator. Tak, já bych si zkusil ukraftit tu nejvyšší verzi, to znamená použít tam ten Machine Frame Resonant, ale nejsem si jistý. Jo, Enderium kolečko, jo, tady se dá ukraftit takhle přes recept, takže není potřeba odlévat, takže to zkusíme, protože čím lepší ten přístroj, tím pak rychleji produkuje výrobky a má více slotů pro upgradey, takže tam se dá dát právě ty sloty na to, aby produkoval rychleji. Takže Glacial, já se takhle vypíšu, ať se mi to pořád neplete. Takže potřebujeme tady ten frame, na tady ten frame potřebuju kolečko. To je železo a cín, já si zase udělám stáček, protože tady ty bloky budu potřebovat poměrně často. Takže uděláme i stáček těch machine frameů. Z nich se pak dají udělat tady ty z elektra, ale elektrum mám. Ale asi ne moc, jo, už došlo, takže 3, tak teď mi bude stačit asi ten jeden. A došel mi invar. Já jich budu potřebovat ale víc a invar se dělá ze železa a ferousu, takže obojího bych měl mít dostatek. Tak já si tady vezmu pár železa, pár ferousů a dáme to sem, kde to zatím nic nedělá, protože. Tak, železo. A jdi pryč. A ferous. Jo, už to jede, tak já tam vyhážu všechno železo, všechen ferous. Toho železa bylo potřeba víc, nicméně teď mi to stačí, takže máme nějaký tohle, tady mám nějaký signálum do zásoby. Můžeme si to naházet sem. Tak, tohle teď nechci, takže ještě invar další. Ne. Invar, jo, já jsem ho tam nehodil, aha. Takže takhle, takže máme 3 machine framey hardnet. A další tier toho hardnet je přeskoč. A to můžu možná takhle, jo, za pomocí signalum gearu, takže 1, 2, 3. A za pomocí skla 1, 2, 3, super. A poslední tier je tady ten, zase 3 tady ty kolečka z Enderia máme. Šup. Tak a máme 3 machine frame resonant. Teď mi bude stačit jeden, ale pak ty přístroje, co už mám ukraftěný, bych si rád upgradenul. Copper gear nemáme, tady ten redstone reception coil, takže jeden mi bude teďko stačit. 2 kolečka, ale ono to jde určitě i za, hele, já mám někde toho stone geary v emíčku. A tak já je splácám tady na ty koprová kolečka. Tak, a máme všechno, glacial precipitátor, nebo nevím, jak se to čte. Přemýšlím, kam to umístím, asi zatím jenom někam sem. Ať zbytečně tady nějak nehledám místo, takže tady je napájení. Tady asi pro ty přístroje vytáhnu napájení přes tenhle kabel lepší. Takže energy. Napoj se, jo, už se napojil,
Ty se změní taky a ty taky. Tak super. Takže teď se to odvětvilo tady na ten výchozí bod, to nevá. Tady to teda pořád jede, 97 kyblíků, to by mohlo už stačit, ale nechám to tam ještě fungovat, takže glacial, tady. Jo, je to ončo, potřebuje to teda energii, kterou to má, potřebuje to ještě navíc vodu, kterou to nemá, takže já si zase vycraftím další rezervoár, nebo mám, fuse quartz nemám, takže tohle vyhážu. Takže rezervoár, ideální blok, potřebuji 4. Oh, tak jich mám teda, no, tak já udělám ještě další dva, se to nějak, ne, nebaglo. Aha, to je jenom grafická chyba, takže mám 4, dobrá. Kyblíček s vodou u sebe mám, jeden ano, budu potřebovat 2, tak já si tady učím a jdeme to tady zprovoznit. Zatím nějak narychlo, pak to celý přesunu někam jinam, až na to budou místa. Takže jeden kyblíček do zásoby. A teď tomu řeknu, tady vypnu všechny stupy a zezadu, aby si to bralo vodu. Jo, a tady do tohohle ještě mají s nemevrenčem, aby to tam tu vodu tlačilo. Tak super, a už nám to tady dělá snowball. Můžeme si to přepnout, že chceme i sníh, že chceme i led, podle toho, co potřebujeme. Pak pravděpodobně se to chová tak, že to žere víc vody, nicméně voda je zadarmo, takže pohoda. Další věc je. Basic, aha, chybička se vloudila, přátelé. Oh, dvě chybičky se vloudily, přátelé. Jedna chybička, že jsem si rozbil tady ten rezervoár. A druhá chybička je, že jsem přes crafting vykliknul nechtíc, ne basic, ale šup. Ale, nebo takhle, basic místo toho rezonantu, že jsem tam nepoužil na crafting toho přístroje právě ten rezonant. Tady toho jsem tam měl vložit, on mi tam recept automaticky vložil ten nejnižší, bohužel. Takže glacial. Mělo by to jít ještě rozkraftit a to tak, že tam přidáme teda přímo ty upgrady, ty jednotlivý kolečka. To znamená, že já už jsem všechny ty kolečka zpracoval, tak mi chybí jedno elektrum, které se dělá ze stříbra a ze zlata. A možná bych mohl raz, dva, tři, čtyři, pět. A silver, raz, dva, tři, čtyři, pět. A hodit to někam, kde je teďko místo, alespoň ty první dva stáčky. Takže tady už máme teda první, nebo další elektra a já si tohle hodím sem, uvidíme, jestli se tam pak nahází samo, když já to tam přijdu vložit, kdyby to měl problém se trefit do receptu. Takže elektrum. Tak já těch koleček vlastně teď budu potřebovat víc i na upgrady těch existujících přístrojů. Takže další tři minimálně, jedno na teď. Tak šup. Takže vložíme tam ten existující přístroj, který se mi hodil zase. A nebo se mi nehodil. Uf. Jo, tady je, aha, já jsem slepý. Takže tam vložíte ten přístroj s basicem, popřípadě, když už máte ten hardnet, který teďko vznikne, tak tam vložíte ten hardnet a dáte tam zase jiný kolečko. Takže máme tedy hardnet. A dále potřebujeme ho upgradenout postupně na signalum, takže další signalum gear, jedno, druhý, třetí. Ono to neumí si ty přístroje jakoby vytáhnout samo a ještě mi chybí tady to sklo, což je kvarc přepálený, ale moje superpícka by to mohla taky umět. Ne, tak přesmeltěný, není přepálený, ale je pre-alloy smelterovaný. Šup, vyměň se. Jo. Takže tam hodím tohleto.
Takže musí být ta, tady ta Alloy smeltírna ve smelting modu, ne nebo furnace mod. Furnace mod. A je pato. Certus ne, Nether. Nether kvarc, je pato, že to neumí přepálit tahle. Zajímavé. Ne, ona je jasně obojí. Ona má oba režimy. Alloys only, furnace only. Teď když dáme furnace, tak by to teoreticky, jo, přestalo, mělo přestat fungovat, což se stalo, tak necháme oba dva režimy, jasně, takhle ještě to rozpojené, jsou tam oba dva režimy, takže to musí být v režimu slévání. Tak, dobrá. Sklo. A máme tedy Reinforced, Glacial Precipitator, poslední týr už je ten nejvyšší a to je právě za použití Enderium kolečka, takže jedno, druhý, třetí a za použití dalších věcí, jako je stříbro. Ha, jednoduchý recept. Tak, Glacial Precipitator Resonant. Teď už snad to je dobře. Jo, takže teď už jo, má nějaká grafická chyba, už je to dobrý. A takže teď to možná dělá po vícero těch sněhových koulí, to se nejsem jistý, ale důležité je, tady jsou další ty tři sloty a do těch tří slotů jdou dát různé věci. V mém případě se mi tam, by se mi tam hodily věci, jako je na speed, to znamená upgrade na rychlost, což je secondary machine processing speed, jo, dvakrát vyšší rychlost, plus ale zároveň 50% nárůst energie. Pak tady máme, jo, tady to konce ukazuje v závorce krát 3 RF zatík, to je jako těch 50% asi, jo. Jsou tři týry, já si ukraftím všechny tři. Pak jsou tady ještě fuel efficiency, že to zase snižuje náročnost na jakoby spotřebu. Koukám, až to, že to jde dát do dynama. Jo, takže to generuje více proudu, jo, do dynam a tak dále. Jasně, tady máme nějaký zvednutí Ignus Extruderu, to znamená, že se generuje více na jeden tík, na jednu operaci více stounu a tak dále. Nebudu to asi nějak rozebírat, tady je pak sekundární někde ještě výstup, to jsou tady ty, to by se mi hodilo taky, ale teď mě zajímá teda tady ty augmenty na rychlost. Udělám si je všechny třikrát, 1, 2, 3, šup, jo, 14krát, aha, chybička se vloudila, já jsem tam měl nějakou zásobičku. Co tohle, jo, tady mi teda něco chybí, chybí mi vlna, přátelé, takže vlnu si uděláme tady z kotonu, který máme z farmičky. Tak, tohle nechci. Tak, jo, a prostředku mi chybí. Je, tady je potřeba rockwool. Rockwool, který se vyrábí ze slegu a ve furnejsce. A já asi nemám žádný sleg ještě. Nemám sleg, OK. Takže zůstaneme u upgradeu číslo 1, takže o malinko rychlejší to bude, nicméně ne o tolik, o kolik jsem doufal. Musím tedy vyřešit ještě, ono se to docela dělá ne po jednom, ale po vícero, takže by mi to prozatím mohlo stačit. Jediné, co musím vyřešit, teda vyjímání těch sněhových kuliček. Já bych je možná házel do Ender Chestky, to bude asi nejefektivnější, a rovnou do Emíčka. A po případě později do Deep Storage. OK, takže Ender Chest. Jedna by měla stačit, jenom si ji diamantem zamkneme. Tak. Diamantem, ne sněhovou kuličkou, že? A dáme ji sem nahoru, uvidíme, jestli to bude umět samo vyšoupávat. Umí to samo vyšoupávat, protože tam je
Save mechanismus, automated output, to je přesně ono, kdybych to vyndal, tak by to samo vyšoupávat neumělo, musel bych tady nějakou pipu, co si to umí vzít, po případě dokraftit tohle. Takže tady to nechám takhle pracovat, je to o malinko rychlejší, bohužel Rockwool nemám. Když se podíváme ještě na ten Rockwool, tedy kdybyste to chtěli někdo dokraftit, tak ten se, to je tahle šipka, tak ten se kraftí takže v indukční smeltírně, když spojíte různé materiály, tak je tady šance, že vám ten slag vypadne. Rich slag, já potřebuju slag, takže bych zkusil třeba tadyhle, jaký jsou tady recepty, je tady něco, co vlastním. Přátelé, je tu něco, co mám. Aluminum dusty, orečka. Ideálně, aby to nebyl prášek ani orečko, protože všechno zpracovávám jinými způsoby. Hele, tady cobblestone a 100% šance. Ha, takže dva cobblestony, jeden písek, jdeme na to, uděláme z toho cihlu a ten jeden slag. OK, takže sen, takže už vidím, že ten reaktor bude až v příštím díle, takže se omlouvám všem, co se těšili, ale nebojte se, o nic nepřijdete. Tak, tady, ne, tady, dáme tedy tohle a tohle. A byla tam 100% šance na ten slag. Jo. A ono mi to jde rovnou do systému, OK, tady by se to mělo akorát půlit, tady jednou, tady to vzít dva vždycky. Jo, je to tak, takže až se to předrtí, tak to bude předrceno, tady to si dám zatím sem. Jinak písek posílám tady do tohle, protože v pulverizeru, když předrtíte ne písek, ale sandstone, tak je tady právě šance, že vznikne nitr, který já budu potřebovat taky na to gelit kryoteum. Takže tento díl bude věnován gelit kryoteu, tady už máme první slag a ten se dělá teda, že se obežene, ne, že se přepálí, přepeče. Bude to umět i tady to, bude to umět, ha, máme 7 light tohohle toho prostě. Takže už si můžu udělat speed upgrade 2, 1, 2, udělám teďko 3, to jsou ty, co budu později potřebovat. A pak je tady ještě, ne, to jsem udělal něco jiného, než jsem chtěl. Secondary chance, já dělám něco jiného, tak já už se ten secondary chance, když už ho mám vykraftěný, můžu hodit sem. Jo, on tady je, tak nic, tak ten přístroj si pak upgradenu, jako jsem upgradeoval tamhle ten, vzniknou mi tam další dva sloty, tak tam budu moct dát i tady ty tier 2, takže přátelé, ukraftil jsem něco, co jsem nechtěl, já chtěl kraftit tohleto, processing speed, jo, tohle. Takže to se kraftí trošku jinak, 1, 2, 3. Jeden si nechám u sebe. Pyroteum to už máme, takže akorát dokraftíme tohle. Takže malá odbočka, aspoň víte, jak se kraftějí ty jiné věci. 1, 2, 3. Nebudu toho dělat radši víc, nebo se zase ukliknu, budu toho mít moře. Takže 3 mi stačí. A tier 3 se dělá taky z toho, tak jsem jich mohl udělat víc, kdybych to věděl. A opět z pyroteum a z perel a ze zlata. 1, 2, 3, jeden si nechám u sebe, tohle tam můžu vrátit, takže, ale divím se, že mi to sem šlo vložit, když tady žádná secondary chance output není. Takže máme teda speed, tady je nějaká rychlost, level 1, level 2, level 3, jinak když vyjmete ten první level, tak tady ty přestanou fungovat, musí tam být vždycky postupně, takže když chcete zrychlovat, tak nestačí ukraftit jenom ten nejvyšší, musíte tam dát ten nejnižší, pak ten střední a pak ten nejvyšší, pak to jede teda rychleji. No já doufám, že mi to nějak nezahltí emíčko sněhovými koulemi, snow 800, bych potřeboval 2000, takže chvilinku to nechám běžet, pak to raději stopnu, to je fofr. Ha. A nebo když jsme u toho, deep storage, že deep storage, a proč si to nenacpa do deep storage, takže jedna deep storage jednotka, vezmeme si MI interface, teď mi se pletou tady ty bloky, ne interface, ne MI, je no, jak on se jmenuje, MI storage bus, ne interface, ale storage bus, MI storage nemáme, MI storage uděláme,
Není problém, máme to, hodím to zatím teda sem, takže si vezmu jeden Cyan Cable. Jo, to si tam mluví ty věžičky dole, haha. Tak já možná trošičku zvednu zvuky. Oni si tam spolu povídají, no proč ne. Jo, myslím, že když jich dáte víc vedle sebe, ono to pak nějak i samo hraje. Nejsem si teď jistý, jak to funguje, a když se mi to ukazoval, myslím, čili. Takže Deep Storage jednotka, prdneme ji tam, než tam vlítne jakýkoliv item, tak já si tam hodím sněhovou kuličku, od té doby už tam nemůže jít nic jiného než sněhová kulička. Tady vidíte takový malinký zámeček, tady není, to je právě tady to tlačítko, když to necháte odemčený jako to je teď a něčím budete ty itemy zevnitř vyndávat, tak se vám může stát stejně jako u barelu, že vyndáte poslední item a on se jakoby vyprázdní a pak tam může vlíst jiný item. Když tomu chcete zabránit, tak ho tady zamknete. A i když vyndáte poslední item, tak tady zůstane pořád vyznačený ten, co tam má přijít, a nic jiného než v tomto případě sněhová kulička tam nevleze. Takže takhle, pak na tu Deep Storage jednotku vložíte ME Storage Bus a připojíte ho takhle kabelem. Aby sem chodili ty sněhové kuličky, oni sem teda chodí, oni se sem cestu našli, tak je ještě potřeba zvednout prioritu, tady na 10, tady je na 0, divím se teda, že sem stejně chodili ty kuličky. Nevím, podle čeho se to řídí, když ta priorita je stejná jako na těch discích. No, je to prostě chytřejší. Možná je to přes kabely kratší, nevím, jestli se to nějak takhle počítá. Každopádně to tam lezlo, pokud by to tam nelezlo, když tam zvýšíte prioritu, tak se to nejprve bude snažit veškeré itemy dostat do té Deep Storage jednotky, stejně jako to je s těmi šuplíky, Java barely a tak dále, a pak teprve na disky. Mohl bych teď ty disky profiltrovat zase do systému a ty zbývající kuličky, co už tam byly, by se dostaly na Deep Storage jednotku, nicméně myslím, že to není potřeba, případně nebudu to dělat, místo tam je dost, ono se to časem vybere stejně a tak. A nebo se vlastně nevybere, protože když je tam vyšší priorita, tak to začne brát z těch deep storage. OK, takže já si ještě ukraftím další disky, když už jsme takhle v tom. Takže potřeboval bych dva 64-kový. OK, k tomu housingy na to nemám ještě recept, ale to nevá. K tomu housingu nemám tohle sklo, ale to nevá, protože už ho mám. Tak, teď tam máme, dáme ty 64káčka, máme jeden disk, druhý disk a teďko já si můžu celý emíčko profiltrovat, asi na začátek bych dal už rovnou ty 64káčkový, asi jo, takže vyndám tady první disky, dám tam rovnou ty největší, tady máme prázdný, je to tak 0, 0 a teď když tam začnu sypat ty disky, tady jsem si dal akcelerační karty, tak ono se to přesýpá znovu do emíčka. Teďko už to počítá ty priority, co jsou na těch deep storage jednotkách, takže co může jde do deep storage jednotek, co nemůže jde pak sem. Takže, ale já jsem si ty 64káčka zacpal itemy, které tam ani být nemusely. No, že bych to celý vyměnil za 64káčka. Tady mám teda úplně prázdný disky teďko, tak já bych si je mohl takhle rozebrat. Výhoda tady těch disků je, že když ho rozeberete, tak vlastně vám z toho vypadne i ten housing. Takže já si takhle rozeberu ty prázdný. A minimálně máme na jeden 64káčkový. Já zkusím ještě tohle naházet všechno do systému a udělat si ještě pattern rovnou na celý ten disk. Takže vlezeme si tady do patternu. Řekneme, že chci vyrobit 64káčkový disk za použití tady ty jednotky, která se dokraftí, za použití tady těch skel, ta jednotka tam není, tak já si takhle vytáhnu a šablonku si jo, sice to takhle půjde, ale už bych nezužitkoval ty ME storage housingy, takže bych musel udělat dva recepty, ale tak já si nechám zatím jenom ten jeden, můžu ho dát zatím sem a budu používat. Šup, tohle se resetne, tohle se taky resetne a budu zatím používat, že chci vykraftit jenom ty komponenty, ten vnitřek toho disku a zužitkuju ty storage housingy. Takže 64, ukraftí mi 4 třeba, taky máme dost zatím jednotek nebo materiálu. Tak šup, ještě to je trošku línější, není to vyupgradovaný, podíváme se, co se tam dole teďko děje.
Jo, tady to něco kraftí, je to docela pomalý, podíváme se, jestli máme akcelerační karty. Takže 3, tento díl bude spojen i s upgradem systému. Akcelerační karty jdou dávat právě sem do těch assemblerů. Dá se jich tam dát poměrně dost, já se mrknu. Akcelerační kart, jak je složitá na výrobu. Jo, calculation, to není problém, takže 64, mohl bych je taky zautomatizovat, ale 64, paráda, tak já je tam takhle nastrkám. Tohle tam musíte nastrkat ručo, to nejde přes žádný ten terminál, jak máte tamhle, takže než to takhle zastavíte někam dovnitř, tak si na to myslete a zkuste to tam pak takhle doupgradeovat, doházet. Takže snad je to ve všech. Je. Takže teď by ten crafting měl být i rychlejší. Já jsem ty disky nechal tam nahoře. Takže 64káčková jednotka 4x. Máme. Takže tady ty jsou profiltrované, tyhle zase vyhážu. Dám tam tady ty a poslední, tyhle zase dáme prosypat. Šup, šup, šup. To je fofr, panečku. Tyhle můžu opět rozebrat, takže dostanu housing, dostanu 16-kový komponent, storage komponent. A já si zase objednám další 64-káčko. Zase třeba zkusíme rovnou 6. No, tak tady už nám chybí nějaký suroviny. Tak ještě alespoň 2. Tak bude to o něco rychlejší, je to rychlejší a docela o dost. Takže další 2 disky. Takže ty dáme sem. No, tady ty všechny vyjmu, profiltruju je tam. Tak nějaký se uvolnili. Jo, zdá se, že se většina z toho dostala na ty 64káčkový, který má ještě větší kapacitu, jelikož nejsou červený. Když jsou oranžový, znamená to, že je tam zabraný počet těch slotů 63 z 63, ale kapacita toho disku ještě není využitá, takže ještě se tam další itemy vejdou. A já si tady ty prázdné disky můžu hodit takhle sem, ty 16-kový. Ono se tam přesype ten zbytek, pokud tam byl nějaký sníh, tak se to přesypalo do té deep storage jednotky a máme tady zase hromadu místa, později to zase upgradenu, udělám tam rovnou 64-káčkový, ale zase až bude víc materiálu. Tak, kde jsme to skončili? U toho, že děláme sněhové kuličky, podíváme se, kolik sněhových kuliček máme, 5000, můžeme to tam chvilku nechat jet, ono to vůbec nevadí. A jdeme pokračovat s další věcí na Gelid Cryoteum a to je... A to je výroba tady toho prášku. Takže sněhové kuličky zrovna budeme potřebovat a zalijeme je redstonem. Já bych si asi s dovolením rovnou půjčil ten Fluid Transposer Basic. Ať je to rychlejší, mám ho u sebe, tak si ho zrovna upgradenu za pomocí těch koleček, které už jsem si dělal. Takže housing tam můžeme zatím teďko vrátit. Tak jak ono to tam bylo, CTRL-R, Basic, jo, Electrum Gear a Invar nám došel, Invar máme, tady máme tu i spoustu jiných věcí, nelítej tak rychle. A ještě si tam vezmu i to sklo, který se bude taky hodit. Tak, Invar, 1, 2, 3, takhle. Takže máme Hardnet, zase o něco rychlejší. Další verze bude ze Signala, ale já si možná najdu raději ten recept, ať to tady pak nehledám dlouho, takže za pomocí toho skla právě. Takže máme Reinforced a poslední je za použití toho Enderium kolečka, Fluid Transposer Resonant. Opět, když bychom chtěli urychlit, tak tam potřebujeme zase ty augmenty, které jsem si tady předkraftil. Jeden, druhý, třetí. A zapojíme to, v mém případě bude asi ideální to zapojit někde, kde je MI systém. Tady jsem říkal, že mám kanál ještě nějaký volný. 7 z 8, poslední volný kanál. Ale já bych ho možná raději rezervoval.
No, nemám teda vymyšleno, kam bych to chtěl zapojit, ale asi to zatím zapojím tadyhle sem. Takže takhle. Jo, napojilo se to všude možně, takže v podstatě teďko by stačilo ty sněhové vločky odbočit, aby je posílal sem místo nahoru. Tak on je se naposílal, teď to čeká na redstone. Takže vlastně jsem ani nemusel, přátelé, já vlastně zmatku úplně zbytečně. Nemusím to napojovat na EMI systém, ty sněhové kuličky, co tam mám, si tam zatím nechám, ono tady to bude fungovat poměrně rychle. Takže zároveň ani tuhle tu čestku teďko nechci a zase jsem se tam rozbil. Je, já jsem dneska šikounej. A kde mám to sklo? Tady aspoň. Takže opět dolejeme vodou. Já jsem chtěl kolikrát, že sebou budu nosit dva kyblíky vody. A vždycky na to zapomenu. Takže teď je sebou nosit budu raději ty dva. Protože s tím zdrojem vody nekonečně budu pracovat poměrně často. Tak, jo, dva si vezmu rovnou, ať je mám u sebe, jak jsem říkal, jeden, druhý, prázdný kyblík už u sebe mám, škoda, že se ty kyblíky nestáknou, nevadí. Takže ještě jednou to břinkneme, a pro změnu teďko tady nastavím ten výstup na tuhle stranu, takže se mi to bude cpát, když tady dáme vstup, sněhový kuličky, je to tak. Dáme tam teda ten redstone připravený, ať je to rychlejší, mohl bych tam, je tam, není tam žádný redstone navíc, takže já si tady vezmu ten sud a když ho dám takhle dozadu, bude si to umět samo, ale ono mi to tam pak pošle, když to bude vzadu, mi to tam pak pošle vodu, když dojde ten rezonant, ten no, redstone prostě destabilizovaný. Tak, tady tomu řekneme, že si ze zhora má brát. On by si rád bral, ale ono to neumí. Ono to tam musí nějakým způsobem pumpovat. To znamená, že si vezmu ještě fluid. Fluid conduit, ten nejvyšší třeba, jeden by měl bohatě stačit. Takže tohle si ještě vykopnu, dáme si sem nahoru ten fluid. Tak. Na něj si dáme, nebo někam k němu. Teď teoreticky to můžu nechat takhle. Tady dáme, aby to prostě extrahovalo always. Tady, aby to insertovalo. Už to sem jde, takže už mi to napouští ty sněhové vločky. Jediné, co já teď musím udělat, ty sněhové vločky, nebo respektive ten Bliss Powder dostat do systému, tak já si dám tady tu Ender chestku sem dolů a nastavím tady ze zadu, aby to vyhazovalo. Jo, vyhazuje to. A co ještě chci udělat, je dát tam právě ty upgrady, aby to pracovalo rychleji. Takže level 1, level 2 a level 3. Takže docela fofr. Ty sněhové kočky, sněhové kočky to tam stíhá taky doplňovat, protože to vyrábí víc těch po čtyřech to vyrábí, takže vždycky to tam dává po jedný. Tady se to asi nestíhá tak rychle napouštět. Takže nebyla potřeba ani ta předzásoba, nicméně v tom deep storage těch pár vloček nechám, nebo těch sněhových kuliček, ne vloček, pardon. A do systému nám teďko už jede Bliss Powder. Tamhle teda bychom měli mít minimálně 2000 toho nitru, který ho nemám, OK, takže ještě si tady ukraftím soul, ne soul sand ne, ale sandstone, mám tady 1500, já si to tady dokraftím, tohle dám sem, ne, tohle ne, tohle ne, tohle ne, tohle jo, tohle jo, tohle jo, takže takhle, já si tady ukraftím odsud, možná nějaký ten sandstone, sand hergot, pardon, sandstone, že si tady vyhážu, ať mi nezabírá místo, protože ho nějak nepotřebuju na kraftění, takže tohle jsem podcenil. Nepodcenil, ono je to pomalý jenom prostě. OK, takže když je to pomalý, tak tomu taky trošku pustíme, že jo. To znamená, já si to teďko vykopnu a to je ten další přístroj, který já chci upgradenout. Opět zase speed upgrady a td. Takže stejný postup jako u těch ostatních. Takže vezmeme to hezky od začátku. Opět Electrum Gear máme. Další verze je s Signalum Gearem, další verze je se
s Enderium Gearem. Tak. Opět ty augmenty, které jsou. A tady by se dal použít augment na tu secondary chance, protože tam šance jenom 50, v uvozovkách jenom 50%, ale mě teď jde spíš o tu rychlost, takže než o tu šanci na druhotný výstup nebo na tu druhou surovinu, takže to nebudu teď řešit. Takže zapamatovalo si to všechny vstupy, zapamatovalo a já tomu jdu teda upgradenout. Jo, ale on se mi tam poslal redstone, to teď nechci, já tam chci tohle. Takže teď se mi tam necpí redstone, teď se mi tam posílej nejdřív sandstone. Takže level 1 o něco rychlejší, level 2 ještě rychlejší, level 3 a už to jede o 106. To je maximálně rychlost tady toho zařízení. Pravděpodobně pak tam jde dá teda ještě ta na výstup, na sekundární šanci na výstup, to už tady mám level teda 1, takže to zvedá o 11%. Z těch 50 zřejmě mohl bych tady nějaký vyndat, ale teoreticky, kdybych chtěl jenom dělat tohleto, tak bych to mohl vytahovat pipama a mohl bych si snad vyndat i tady ten output, takže bych tam mohl dát i tier 2 a nejsem si jistý, jestli bych mohl vyndat i tady ten reconfigurable sides, to je právě, že si můžete nastavovat ty vstupy, výstupy z této strany, pravděpodobně to, kdybych vyndal, tak by to vytahovala ta pipa asi všechno, nebo by to vkládalo někam, kam by asi nemělo, nevím. Ale vidíte, je to energeticky náročný, takže dochází energie, ta energie nedochází, že bych jí měl málo, ale dochází z toho důvodu, že jí mám málo. Že nestačí reaktor, přátelé. Jednak asi nestačí reaktor, druhák, pravděpodobně tady ten kabel, i když 5100 R efekt by měl být dostatečných. No, pomalinku to jde dolů, takže nejvyšší čas upgradenout reaktor, když už jede více strojů najednou. Já bych to mohl pak zabrzdit třeba tady tím, až budu mít 2000 těch bliss powderů. Myslím, že 2000 jsem říkal, 264, takže ještě jich je málo, takže to pořád bude fungovat, pořád tam pojede, tak hold budu čekat na energii, dobrá. A mrkneme se na ten Nitr, jak to tam teďko skáče, 692, dobrý. Tak, další krok tady k tomu kraftění je vlastně ten Bliss Powder, který máme, Nitr, který máme, vločky, který mám v systému, tak já stejně budu potřebovat ještě ty vločky a Redstone. Vločky, já pořád říkám vločky, ale je to snowball, ale vy mě znáte, vy mi rozumíte. Mám ještě 6000, to je pohoda. Tady toho Cryotherm Dustu budu potřebovat 2000. To znamená vyklikat, co se dá. A došly mi teda některé suroviny. A když se podíváme na Cryotherm 556, takže ještě třikrát tolik, než jsme měli doteď. Mám tady dokonce i jeden kyblíček, jo, to bylo asi za quest. A teď to budu potřebovat taky rozpustit, to znamená, až ho budu mít 2000 těch prášků, tak se to opět hodí, to bych to teoreticky i teďko mohl, akorát teda neřeknu, že to chci dávat tady nahoru, ale do strany, aby to bylo rychlejší, chtěl bych li to mít rychlejší, jakože ano, tak si můžu doupgradenout i tady ten přístroj, do budoucna to bude určitě potřeba, akorát si nejsem jistý, ale téměř si jsem jistý, že už nemám ta kolečka upgradeovací, jasně že ne, takže to bude malinko zpomalený, takže tohle kolečko jedno, asi teďko jedno, další přístroje teď zatím upgradeovat nebudu, tak ať se mi tam v emíčku neválí, druhý a ale třetí. Tak a vyupgradujeme to úplně stejným způsobem. První týr, no šup. Druhý týr. A třetí a finální týr. Opět zase speed upgrady, anebo augmenty, který samozřejmě nemám. Mám hlavně 14 těch, co vůbec nepotřebuju. Takže ještě jednou augment. Tady ty, augment secondary deception coil. A prostě každý se jmenuje jinak, trošku je to i, no asi logiku to má, ale prostě když vidím secondary, tak si myslím, že to je ten secondary output, takže to chce podržet shift a přečíst si přesně, co to tam píše. Takže uděláme si teda jeden, druhý, myslím, že to chtělo dva, takže jeden, druhý, jo a tři to chtělo, haha, tři a stejný.
třetí. Vezmu si další dram. Tady máme s lávou, to nechci. Podíváme se rovnou na recept. Nemáme destičku železnou, máme destičku železnou. Uděláme si další soudek. A to by nám mělo stačit k tomu, aby jsme si mohli rozdrcovat 2000 tady těch prášků. Takže přístroj dáme pod tenhle barel. A tady ten kyblíček asi můžu vylít do toho soudku, ten tady být už nemusí. Tenhle sud položím pro změnu sem, nastavím teda výstup do něj, takhle. A teď, když tam vložím cryoteum dust, tak to bude rozmáčet. Prostě měnit to z tohohle skupenství pevného na kapaliny. A dáme tam teda zase upgradey, aby to bylo co možná nejrychlejší. Opět dochází energie, takže město stejně brzo stopne všechno na energii. Ale to vůbec nevadí, protože tento díl je u konce. Já si tady vezmu ty cryoteum dusty, vezmu si všechny teda, co tu mám. Kyblíček. A ten si zatím nechám v emičku, takže já si to tady můžu vyházet do toho hopru rovnou. Něco hodíme do té čestky. Ono se to tady prosype do tohohle zařízení. Jo, už to stojí na energii, takže už to jede dost pomalu, v podstatě to asi nejede vůbec. Jo, jede. Ale až jednou za čas, takže teď by tam ty upgrady být nemusely, protože nemám dost energie. No, nevadí. Mohl bych sem přinést z Quoriny motor na uhlí, možná. Zkusíme ještě? Tak zkusíme. Takže já se jdu portnout do Twilightu portovátkem. Mrknu se, jestli Quorina dotěžila, ale měla by. Quorino, dotěžila si, měla bys. Nedotěžila, tak Quorina mi ještě těží, ale tak já si tady půjčím ten motor, půjčím si tady hopper, půjčím si tady truhličku na uhlí. Takže Quorinu na chvilku stopnu, vrátím se domů a schválně, jestli to pomůže tomu mému systému. Problém je teďko v tom, že tady to jede na tady ten kabel, tady ten přístroj jede zase na tenhle kabel, takže já bych to potřeboval spojit, ale já to zkusím dát tady k tomu kabelu na zkoušku jenom. Takže ještě se jednou mrknu, bez energie, vždycky se tam něco nahromadí, udělá to asi operaci. Kolik to potřebuje? 20 000 RF, aby to udělalo jeden ten prášek. To je pěkné. Tak, dáme si ten hopr. Je, mě ten hopr někde zmizel. Já ho nechytil. Ach jo. Jdeme si pro hopr, protože nechat tam hopr, to je nezodpovědné. Jak to, že magnet ho nechytil? Jo, protože já ten magnet nemám. Aha, já byl u Milánka na návštěvě před natáčením a magnet jsem si sundal. Protože když se jde na návštěvu ke kamarádům, tak je slušnost si magnet vypnout. Takže jsem ho zapomněl akorát zapnout. Dobrá. Tak dáme tam ten hopr. Třeba nahoru a na něj dáme čestku s uhlím. A ona je prázdná, protože zatím ta kvory na to uhlí všechno vydlabala. Takže jsme si nijak nepomohli, ale pomůžeme si třeba. Takže já si tady vezmu 10 000 čarkoulů, co tu mám. Nebo ne 10 000, ale plný inventář. Tady dáme zobnou tu motůrku, tady to dáme do tohle. Něco dáme i do té truhličky, takže motor jede. Pomohlo to něčemu? Pomohlo a docela výrazně. Takže farma, já se jenom mrknu na tu farmu. Prostě když jede ta Quorina na tady ten motor, tak ta moje, ne mini, ale ta střední farma prostě nestačí. Zase je zajímavý, že tady nic neroste, jak kdyby ty čanky nebyly načtený. A přitom jsou. Už jo. Tak doufám, že se vždycky nezastavuje. Když jsem pryč, když se nekoukám, že se jí jako nechce dělat. Šup, těžíme, ne? Jo, těžíme prý. Dobrá, takže to zdá se, že to funguje. To byla asi náhoda, i když už se mi to stalo několikrát, že jsem se k té farmě přišel podívat. A bylo to prostě jenom samý sapling bez dřeva, takže snad to není nějaká chyba. Tady to tedy jede, já si tam ještě vyhážu další charcoal. Charcoal.
Jeden kyblíček do systému. Takže boostneme si systém dřevěným uhlím. A od příštího dílu snad už konečně pohnu s tím reaktorem, protože už bude to dělit kryoteum a budu moct stavět. Takže v příštím díle opravdu už ten reaktor, doufám, že narazím na něco, že mi chybí jiný materiál, zase nebudu to nějak natahovat. Takže v tomto díle jsme si ukázali, jak získat gelit kryoteum, jinak ještě u toho gelit kryotea stojí za zmínku to, že je ho možné získat jak z toho nitru, tak ze salt pepru. Salt pepper bohužel nevím, neukazuje se mi orečko. Tady je, ale nejsem si jistý, jestli jde vytěžit, já jsem ho ještě ve světě snad nenašel. Umí ho teda vytěžit laser drill, takže laser drill je další řešení, nemusel bych tam drtit ten sandstone. Salt, když se podívám, tak tady mám akorát salt orečko a tu samotnou sůl z Palm Harvestru. Tohle orečko zatím ne z Railcraftu. Další ještě, co stojí za zmínku, je to, že nitr se dá získat jednak ještě ze včel, tak právě ještě tady z těch z blitzrodů, to je jakoby hlavní zdroj toho nitru, no ne hlavní, ale jeden z hlavních, a to je opět zase potvůrka, kterou přidává mod Thermal Foundation. Opět vypadá stejně jako Blaze v Nedru, akorát že se jmenuje Blitz a je takový víc žlutý a myslím, že se vyskytuje taky v Nedru. A já mám takový pocit, že jsem ho tam i párkrát zabil, jo, mám jich 5. A mám ještě druhý pocit, že zrovna jsem na něj narazil, kde mám portovátko, tady, že jsem na něj narazil zrovna i kolem týmí mobtrapky, takže ještě na konci tohohle dílu se dojdu podívat do Nether mobtrapky. Vždycky, když se sem portnu, tak ke mně přiletí pár hlaviček, teď teda výjimečně ne. A to z toho důvodu, že jsem ji zapomněl minule zapnout. Tak, ale už jinak funguje. Takže bohužel se ty potvory nespawnují tady, ku podivu, i když si myslím, že by taky mohli v krst. A nebo se nespawnují v pevnosti. Možná, že se jenom nespawnují v pevnosti. Ale mám takový pocit, že prostě takhle v Nedru na ně můžete narazit. Vypadá to skoro stejně jako ten Blaze, akorát, že je to víc žlutý a padají z toho právě tady ty rodky. Samozřejmě teď nikde jako na potvoru je neuvidím. Ty potvory, tak jenom to proletneme a tamhle někdo staví něco, tamhle má někdo portál nebo něco a je to tady samý imp a žádný jinak rozumný potvory, který já teď hledám. No ale jsou tu, už jsme se s nimi setkali ve více módech. A vypadají teda podobně jako tamhle ty blazové, který tady jsou teďko všude, když je člověk hledá, tak je nenajde. Akorát se teda asi nespawnují na pevnosti, možná že ten blaze se spawnuje jenom v rámci pevností a tamten se naopak spawnuje jakoby v divočině. Což vám teď nepotvrdím, protože ho nikde nemůžu najít. No ale je to tak, když si budete proletávat Nether, tak na ně narazíte. A pak jsou ještě basalti, to jsou takový hnědý. A ty se zase vyskytují, tuším, v Overworldu, nevím, jestli i tady. A z nich padá zase další typ rodky, nevím teď přesně jaký, který se dá využít zase na další crafting. Dobrá, nebudu zbytečně načítat mapu, ale měly by se tu někde objevovat, nebo měla by být šance, aby se tu objevily. Tak jo, pro tento díl to je tedy všechno. Mějte se pěkně a ahoj.